Ahojky krásky, vítám moc dnešního videa. Dneska to budou srpnový monthly favorites. A tentokrát má možná víc věcí než obvykle, nebo nevím, zdá se mi to, že je to takový obsáhlejší než třeba minulý měsíc, kde mi přišlo, že to mám strašně málo, nebo tak nějak. No, takže tady mám zase pár věcí, teda to říkám vždycky, no, jdeme rovnou radši na to. Takže jako první tady mám tady to tělový mlíko od Yves Rocher. Já vám to budu pak ukazovat asi se v záběrech zvlášť. Je to teda tělové mléko, kokosový ořek z Malajzie. Strašně nádherně to voní, je to taková... Já si to musím počuchat znova. Taková hodně výrazná sladká vůně kokosu, nebo co to, že jo, kokosový ořek, takže kokosu. Fakt nádherně to hydratuje, dobře se to roztírá, ani mi nevadí, že to musím prostě takhle nalévat, ono jak je to tekutější, tak mi to vůbec jako nevadí, že to z toho nemusím dolovat, prostě krásně to z toho jde a je to fakt skvělý. Super, super. A je to veliký, takže to vydrží dlouho. Dál tady mám kokosový olej, tady tenhle, ten bio, je to teda od Purity Vision, normálně z DMK. A já ho teďka začala používat po odlakování normálně na nechty a dobře se pak zatlačuje i ta kůžička, že ty nechty jsou pak takový dobře vyživený a musím říct, že teďka to používám už fakt dlouho a ty nechty jsou trochu fakt lepší, tak nevím, jestli to tady díky tomu, nebo nevím čemu to může být, díky čemu, ale prostě ten kokosový olej je fakt skvělý a nedělají se mi už tolik ty záděry, protože ta kůžička okolo je pořád taková vyživená, vláčná, není suchá. No, krásně to voní, prostě stačí trošička a no, je to prostě boží využití na všechno, použijem to i na vlasy. Ale tenhle měsíc jsem to konkrétně používala hlavně na ty nechty. Pak tady mám Catrice Camouflage Cream, klasika, známý, že jo. Mám ho teda v odstínu 010 Ivory, nevím, jestli je to nejsvětlejší. Ono už to tam bylo takový vybraný, tak jsem prostě něco vzala, tady ten odstín mi přišel dobrý. Je takovej, ale jako takhle je světlej, ale na zimu nevím, možná bude tmavší na mě na zimu, nevím, uvidím, jak to bude, až budu prostě světlejší. Teďka už zase trochu blednu, jak už nesvítí tolik, nebo prostě už to tolik nevopaluje. No, takže krásně kryje. Jo, tady jsem měla takový fakt obrovský rudej pupínek a no, kde je? Není. Super, takže prostě krásně to kraje. Je to takový hutnější, takže se to trošku hůř roztírá, ale to mi nějak nevadí, tak se trošku posnažím. A pak tady mám řasenku od Dermacolum, tady ta Magnum Maximum Volume Mascara. Mě nejdřív strašně vadila, strašně mi slepovala řasy, ale teďka jak už trochu vyschla, nebo jako nevyschla, prostě malinko, už není tak tekutá, už je to takový hutnější, tak prostě je dobrá, mám pod ní takový fakt objemný řasy, nevím, jestli je to vidět, fakt jako je dobrá teďka a první dojmy klamaly, takže jsou. Takže teďka, ale určitě bych si už znova nepořídila, to ne. ale takhle jako ne, do používání je dobrá. Dál tady mám, znova jsem se vrátila po dlouhý době k mému bronzeru od Essence, který už na sobě nemá vůbec název, je úplně odrbaný. Už ani to víčko k tomu jako nepatří, nebo jako patří, ale je to ulomený celý. Už jako to je jediný bronzer, kde teda... Už jsem jakože na dně, aspoň trochu. A on nádherně voní. A byla tam dřív takový jako obrázek nějakých ženských. Taková jako siluet, takový dvě siluety. A on je krásný, matný, je možná trošku do oranžová, ale fakt vytvoří krásný efekt na ty pleti. Teď ho nemám. takže teď ho nemám, ale je fakt dobrý, je takový broskvový. Tmavě. Je trošku dovoranžovaná, ale jako to k mý pleti to docela jde, tady ty dovoranžové věci, takže ten mám teďka zase ráda v odstínu 01 Natural. Nevím, jestli ještě tady ty stejné odstíny mají, nebo jestli to vůbec ještě prodávají, já jsem se teďka vůbec nedívala, takže, ale asi jo, já myslím, že to mají ve stálý nabídce. Dál tady mám teda tvářenku od Alverde v odstínu 03 Pretty Terra.
Je to nádherná barvička, už jsem vám ukazovala v nákupech a tu teďka teda mám na tvářích. Je krásná, taková starorůžovo-červená, cihlová, nevím, něco takový smíchaný barvy, ale fakt nádherná, pigmentovaná, trochu prášiv, ale dá se to, ale musí se to fakt dobře blendit, ale blendí se to naštěstí dobře, že to nedělá fleky. Takže tahle je teďka fakt moje oblíbená, má nádherný obal, ten se mi fakt strašně líbí. Kdyby byl ještě třeba černý, tak to je top, ale i ten zelený se mi strašně moc líbí. Superová. Dál tady mám štěteček na nechty, ale začala jsem ho používat na linky a bomba prostě. On je takhle lehce zkosený, je právě že úplně uzoučkej, plochej a jak vlastně a dobře se s ním dělá tady takhle ten ocásek, úplně do špičky, krásná špička, není to takový něco rozplzlýho a strašně dobře se s ním teďka na naše linky, prostě boží. Jo, vidíte, že ty linky mám teďka fakt docela jako pěkný tady s tímhletím štětečkem. Takže teďka používám, aspoň využiju ty moje gelové linky. Dneska mám teda takový ty od Maybelline nějaký takový ty. Nevím, jak se jmenuju. Prostě takový ty, co dodávali i se štětečkem. Takže ty. A pak tady mám už jenom dvě poslední věci. A jednou z nich je tady tenhle ten pilník od Bohemia Crystals, z těch stránek Crystallize. Doufám, že to říkám dobře, Crystallize, asi jo. Když tak bych vám to napsala, kdybych to spletla. Je to tady tenhle ten pilník na nechty. Je úžasný, možná i potom mám teďka ty nechty tak pěkný a takový pevný nebo ne, nezatrhávají se mi už tolik. Prostě jsou tak, držej trochu tvar, prostě tady to úplně úžasně zapiluje. Všem mám ho můžu doporučit, to je nejlepší pilník, jaký jsem kdy měla. A určitě už se nikdy nevrátím k těm papírovým, to byla katastrofa, když to teďka srovnám tady s tímhletím, tenhle ještě pár tahů a mám krásný tvar nechtu, jo, nemusím to, ještě se mi to nezatrhává, je to prostě taková fakt dobrá linka, jo, není to ostrý ty nechty, prostě úžasný, všichni se podívejte na jejich stránky. No a ještě poslední věc, kterou tu mám teda je taky z těchto stránek a je to tady ta jakože pemza, nebo prostě taková škrabka na paty. A ta je taky úplně skvělá. Ty paty to krásně vyhladí. Nemáte vlastně takový ty záděry na patách, jo. Já teda netrpím nějak moc suchýma patama, ale co třeba mamka, tak ta jako už jo, takže já jsem jí to teďka dala taky na vyzkoušení a říká, že super, že se jí to krásně pilovalo, měla ty paty takový hladký fakt. Takže taky doporučuju. A je to hrozně pěkný tady ty. Má to hrozně pěkný design, jak je to takhle do ombre. No a tohle je teda všechno za měsíc srpen, co jsem měla oblíbenýho, fakt skvělý věci, musím říct. Fakt jsem si je teďka užívala. No a doufám, že třeba vám něco si taky koupíte, třeba na doporučení takhle, nebo co jste viděli, že vám něco padlo do voka. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!